Božská komedie se všeobecně považuje za Dantovo největší dílo. Až do současnosti se řadí k největším básnickým počinům světové literatury vůbec a je jí dokonce připisováno prvenství spisovné italštiny. Děj se odehrává někdy kolem roku 1300 o Velikonocích ve vymyšleném prostředí. Jde o duchovní epos, tedy o rozsáhlou epickou skladbu ve verších, ve vázaných a to v tercínách. A, B, A, B, C, B, C, D, C, kterou pro toto dílo vytvořil sám Dante. Je to v podstatě básnická skladba, inspirována vírou v křesťanského boha a autorovou zesnulou milenkou z dětských let Beatrisí. Samotný duchovní epos Božské komedie se skládá ze tří částí – peklo, očistec a ráj. Každý ze tří hlavních dílů má 33 zpěvů plus peklo má předzpěv. 3 je biblické, ale také magické číslo středověku, například 3 zlaté vlasy děda Vševěda, král měl 3 syny, nebo násobek trojky za 9 horami, 9 řekami. Bůh existuje v trojjediné podobě. Bůh otec, Bůh syn a Bůh duch svatý. Dante se pasoval do jedné z hlavních postav. Je v díle jakýmsi poutníkem, prochází peklem a očistcem za Beatrisí. Svou platonickou láskou, která je v díle symbolem nadpozemské krásy a moudrosti. Beatrice čeká na Danta v ráji, pošle za ním Vergilia, básníka, který už je mrtev a je v prvním kruhu pekla, v limbu. Má pomoci Dantovi, kterého napadly zvířata v lese a má za úkol přivést Danta na hranici ráje. Po celou dobu jejich společného putování dodává Vergilie Dantovi odvahu a je k čemu. Nabízí se otázka, proč vlastně Dante prochází peklem, očistcem a rájem. Proč podstupuje tak nebezpečnou cestu? Je to jednoduché. Ovlivňuje ho předčasná smrt jeho lásky Beatrice. Podstupuje cestu za největší lidskou hodnotou, za poznáním. Do díla se prolíná mnoho historických událostí a osob, které jsou po právu v té či oné části. Narazíte na mnoho biblických příběhů a autor samozřejmě kritizuje lidstvo a poukazuje na naše hříchy. Dante má po návratu lidem vypovědět vše, co viděl a tím se vlastně pokusit o jejich nápravu. V pekle narazíte například na Homéra, Ovidia, Aristotela, Platóna, Sokrata, kteří ve tmě naříkají ne za zločiny, ale za to, že neměli víru. Na ty, co se provinili obžerstvím, prší špinavý déšť. Lakonci proti sobě valí obří kameny, kacíři hoří, jakoby pohrdali i samotným peklem. Dante dokonce zahlédne i svůdníka žen, mýtického krále Jasona a popás v ledu uvízlého Lucifera. Z jeho tří tlam trčí Jidáš a Cezarovi vrazy Brutus a Cassius. Dante mu se z toho chce brečet, ale jeho průvodce ho okřikne. Ti si nezaslouží lítost. Na úplném vrcholu v Empireu se nachází duše všech blažených. Jsou tam hlavně bohoslovci a filozofové. Vedou hovory o dominikánech, františkánech, o moudrosti Adamově, Kristově, Šalamounově nebo například Tomáše Akvinského. Já zde mám překlad Vladimíra Mikeše z roku 1974 a v něm je krásně nakreslena a popsána každá etapa. Vidíte, kudy prochází jednotlivé kruhy, žleby, očistec a ráj. V ráji začíná historie lidstva. A rájem prochází už samotný Dante s Beatrisí. Podle Danta je složen z 9 nebeských sfér a z toho každá má své nebeské těleso a ta jsou pohyblivá. Nejvýše nad nimi je nebe nepohyblivé, Empyreum, a právě tam sídlí duše všech blažených. Tam neplatí žádná nepřátelství. Tanec se prokládá výklady a všichni všeobecně varují před ukvapenými lidskými soudy. Motivy tohoto díla byly použity na tisíce způsobů do filmů, seriálů, písní, divadelních představení. Poslední film z roku 2007, Dante's Inferno, jsem sice neviděla, ale prý přesně vypráví původní příběh s přidáním novějších obyvatel pekla, jako je například Adolf Hitler. A teď si přečteme úryvek. Toto je nápis, který byl napsán nad branou pekla. Mnou vchází se do trýznivého města, mnou vchází se do věčné bolesti, mnou vchází se k těm, jež Bůh věčně trestá. Mnou dal pán průchod spravedlnosti. Jsem z boží moci dílem lásky jdete. Jsem sklenuta nejvyšší moudrostí. Patřím k těm věcem, které v tomto světě jsou od věků a navždy potrvám.
Zanechte naděje, kdo vstupujete. A poslední několika verší před vstupem do ráje. Uzda umění mě stahuje zpátky, vycházím z vln a cítím stejnou slast, jak lupení na mladé ratolesti, když v jarním větru začíná se třást. Jsem připravený stoupat mezi hvězdy. Dante je považován za jednoho z nejvýznamnějších italských básníků, největšího představitele renesance a také byl nejvyšším představitelem města Florencie. Všeobecně se za jeho největší dílo považuje Božská komedie a, jak jsem zmínila, je jí připisováno prvenství spisovné italštiny. Dante hledal inspiraci pro svá díla především v antické poezii a naopak zase jeho dílo mělo nemalý vliv například na Jana Amose Komenského, který právě podle Danteho poetiky formuloval. Jako politik byl rozhodným zastáncem městské demokracie a byl nesmlouvavým odpůrcem papeže Bonifáce VIII. A tak se s ním dostal do křížku. V Danteho nepřítomnosti bylo šlechtické vojsko poraženo a papežovo mělo rázem navrch. Dante byl na 2 roky vyhoštěn z Florencie a ani po uplynutí této doby se mu žádný z jeho pokusů o návrat nezdařil a tak až do konce svého života putoval po Itálii a tomu vnuklo myšlenku na dílo, ve kterém chtěl oslavit svou lásku způsobem, jakým žádná žena nebyla nikdy oslavena. Jak je to možné? Vždyť s ní udělal nejvyšší bohyni, bytost v Empireu, bytost bez hříchu.